Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u naší první zpravodajské relace. Vítejte u naší první zpravodajské relace dnes s Michalem Tomáškem. Vánoce jsou na dosah, rapidně klesla teplota, čas od času sněží a Franta změnil účet. A jsou to sportovní zprávy. Náš reprezentativní tým ve stolním tenise vybojoval třetí místo v kategorii chlapců 6B a postoupil tak z okresního do krajského kola, o čemž nám více řekne náš reportér Petr Souk. Dobrý den, zdravím z Mladé Boleslavy, kde se právě teď nacházíme na okresním kole pingpongu. Teď jsme na fotbalovém hřišti a hrajeme v plechové hale, která se nachází hned vedle nás. Je to sice taková bouda, ale tak dá se hrát všude, že jo, kde je pingpongový stůl. Počasí nám nepřeje, prší, ale to přece nevadí. Budeme přát štěstí našim a doufám, že to dobře opadne. Štěpáne, jaké jsou máš pocity? Dobrý den, mám z toho smíšené pocity. Čekal jsem, že ty bude vodost víc družstev, zatímco tady jenom pouze 5 a v Poděbradech bylo taky 5, takže to je velice málo. Konkurence velká, čekal jsem teda, že to bude lehčí a zatím celkem neúspěch, ale budeme se snažit utržit aspoň 2 výhry, takže to bude mnohem lepší. Hlásíme se z pingpongové turné, kde náš tým z EGO Gymnázia a střední odborné školy multimediálních studií skončil na 5. místě, což bylo poslední. Klukům budeme přát hodně štěstí do příště, konkurence byla veliká, snaha byla, ale co se dá dělat, snad příště. Souku Petr, EGO Bedna FTV. Dne 5.12. se skupina studentů dobrovolně ujela z vyučování, aby zastala roli anděla, čerta a Mikuláše. A nyní si předávám slovo. Díky, Michale. Vážení diváci, zdravím vás u mateřské školky Karla Čapka v Poděbrade a čekáme na příjezd Mikuláše, anděla a čerta. A máme tady Mikuláše. Dobrý den, pan Mikuláš, můžu se vás zeptat na několik otázek? Ne. A vás, pane čerte? Tři jsou pytli a dva už se smažejí v pekle. Cože? Jak ateliér v nebezpečí? Do p***a, k***a! Cože? Máš hlad? Tak se najes. Bageta. Nyní za pouhých 42 korun dostání ve školním automatu. A máme tady další reportáž. Prosím vás, pošlete tam někoho. Skandál. V naší škole neteče voda. Elektřina nefunguje. Všem žákům dochází pití. Notebooky a mobilní zařízení se vybíjí. Nabíječky jsou k ničemu. Automaty jsou taky k ničemu. Není voda. Nic. Ani elektřina. Všichni žáci se ptají, co budeme dělat. Souku Petr, EGO Bedna FTV. Ale kluci, ona funguje elektřina. Jdem pryč.
A jako obvykle, kravičky napravily naše kravičky a my jim za to můžeme být jen a jen vděční. Vážení diváci, přeji vám krásný zbytek dne a zase na viděnou.